Skvělý zápas se hrál i v sobotu ve Štruncových sadech. Plzeň Jablonec, reklama na fotbal, nakonec 3-2, zápas plný zvratů, zápas, který rozhodl střídající Matěj Vidra dvěma góly. A nejdřív to vypadalo, že Michalu Bílkovi to střídání nevyšlo, protože on stáhl Adama Vlkanovu, možná nejlepšího hráče na hřišti do té doby, poslal tam Vidru a Plzeň inkasovala dva góly, prohrávala 1-2, ale pak Vidra dal ty dva důležité góly. Uvidíme v jeho podání skutečně to gala představení, protože je zdravý, má za sebou 10 let v Anglii, 44 zápasů v národním týmu. Může on opravdu jako povýšit ten plzeňský level o úroveň výš? Tak já myslím, že by si mohl přenést tu kvalitu, proto byl v zahraničí. Já se přiznám, že jsou neobjektivní, že ho mám rád. Já mám rád jakoby jeho styl. On je takový pro mě jakoby trošku odlišný oproti těm našim jiným útočníkům. Je takový prostě takový správný dravec, asi to má z té Anglie. Takže já bych mu to hlavně hrozně přál, protože si myslím, že má na to, aby to znova ještě třeba nakopl směrem k nároďáku, třeba i do základní sestavy, když by Patrik třeba nebyl. Takže já bych mu to hrozně přál a Plzeň je podle mě klub, kde to může právě jakoby takhle i třeba ve dvojici s Chorým nakopnout. Takže já ale říkám, jsem neobjektivní, protože tohle hráče třeba konkrétně mám rád. Ale já nevím, jak je na tom zdravotně, protože měl těžkou operaci kolene, ale jestli zdravotně je dobrý, tak určitě má přednosti, je rychlej, umí zakončit, má zkušenosti, má prostě všechno. Mi na něm chybí je taková ta jeho hladovost a sebeobětování. Mm-hmm. Já od něj nevidím ty dvě věci. Když uvidím u něj větší hladovost a větší sebeobětování i za cenu zranění do souboje, vyhrát souboj, dát gól, tak potom může být top útočník pro Plzeň. Ale tohle to jsou věci, které musí v hlavě jít přes ně a když to u něj uvidím, tak si myslím, že může Plzeň ještě dostat dál. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.